Hele, ahoj, tohle je moje první video a jdeme ochutnat tady, jak se to jmenuje, seriaša, jo? Když je to pálivý, jako nevím, jestli tomu mám nějak věřit, a můžeme to zkusit. Trošku si tam kápnem. Jak nějaký wasabi. No a ještě trošku, ať se neřekne. Tak. Takhle vypadá to jedovatě. Jaká medicína. Dobrý, tak jdeme to ochutnat. Já jsem natěšený, mám rýmu, super. Jo, 3, 2, 1. To vůbec Kurník. To pálí. To pálí. Nazdar. Nazdar.